Ahoj, vítám vás u dnešního videa ze hry House Flipper. Dneska tady máme druhý díl, ve kterém jsem slíbil, že si opravíme náš baráček, který vypadá nějak takhle a je jakože fakt hnusný, takže mu dáme trochu lásky a uvidíme, jak bude vypadat potom. Otevřeme okno, jestli to vůbec jde. Nejde dobře. Čím bych začal? A začneme prodávat. Tak řekl bych, že máme v prodání skoro všechno. Tak asi dobrý. Teďka by jsem šel asi vymalovat, se jako ta špína nevadí. Takže no, neříkejte, že to hned nevypadá prostě líp. Už to má aspoň, teď to má hezkou barvu, takže já tě tady vyčistím tyhle ty odpad, tenhle ten odpad. Tohle pavučinu, tohle na zemi. Koupelna půjde, aspoň že jde vyčistit, ale furt je hrozně hnusný. No, to jako nemůžu tady nechat. Chci prodat, prodat, prodat. Tady je bordel, jsem se nemohl všimnout. Nový bod vylepšení. Dobrý, to chceme. Kámo, no. Teďka bych koupil teda dveře, jo. Začneme už teda jakoby nakupovat třeba. Obchod. Dveře. Postel teda. Tady. Přežívání. Jo, tak to asi neděkuju. Nábytek. Ložnice. No, postel. No, to je dobrá. Ale to je moc moderní, to se sem nehodí. Já bych sem dal tuhle. Černý barvě určitě. Modrá ne. Oh, bílá. Ne. To už taky to je moc krásné. Fakt jako krásný, no. Vypadá. Dobrý. Sem teda koupím kamna. Nebo kamna. Radiátor. Radiátor. Radi. Kde je dlouhý A? Dlouhý A. Radiátor. Koupit. Namontovat. Tady třeba zmontovat. Mám tady radiátor.
Řekl bych, jakoby, že ložnice je docela v pohodě už. Dám si pití, určitě je voda, vůbec to není Pepsi. Jdeme udělat něco s touhle hnusnou koupelnou. To je fakt hnusná. Zbourat to nejde. Tím bych zboural zeď, já zbourat zeď nechci. No. Chci zkusit ještě jednou. No dobrý, to uděláme potom. Teď jdu teda... Notebook si dám třeba teď takhle zatím. Koupím si nějaký stůl pořádnej. Stůl. Taký černej bych sem asi dal. Já nechci světlej, já chci tmavej. Stůl. Stůl. Hezký. To bylo jako bez rovně. Tak. Tady třeba. I rovně. Asi jo, já nevím, to nepoznám. Zjistím. Nevypadá, že rovně. Vezmu notebook, položím ho na něj. Dekorace bych tak dělala v nějakém dalším díle, ale teďka hlavně chci jakoby udělat aspoň základy. Židli nemáme. To bych dal taky černou. Židle. Nějakou hezkou. Herní židli nechci asi. Já bych tam dal nějakou obyčejnou, ale hezkou. Co tohle? Takový na nic. Tohle se to nehodí do toho stylu, mně přijde vůbec. Takže bych tam dal nějakou prostě tuhle třeba. Černá, černá, černá. Ale jo, to by šlo. Tak. Dál tady bylo co? Nějaká skřínka. Ta nevím, jak je tady pojmenovaná, takže si ji jakoby tady najdu prostě takhle. Stěny? Ne. Nábytek, jo. Nebudeme řešit, že tady jakoby nám žádnou kuchyň, jo. To je prostě budoucí problém, až budeme mít lac. Asi to objednáváme, nebo nevím. Ale chceme tohle. To je hezký. Takže to nám teď takhle sem. Ne, to se mi nelíbí. Ta větší byla dobrá. Tahle ta. Taky strašně malý, já chci velkou. Tahle. To už je hezčí, no. No, jakoby, hele, takové ty základy máme zevnitř. Ještě se dá nějaký světlo, ale koupelnu mě prostě vadí, že nevím, jak mu dělat.
Takže si to jdu rychle zjistit. No tak já jsem zjistil, že abych mohl udělat kachličky, tak musím jako tady ty vylepšení a demolici, tak musím mít to jakoby profesionální kladivo, takže koupelnu vytělat nebudu. A celkově nechám prostě takhle, nikdo přece koupelnu nepotřebuje, že jo, v životě. Takže jsem tam ještě světla, upravím to trochu zvenku a to bude asi všechno. Světlo, chceme světlo. Krásný. Světlo po druhé. Tak já nevím, jak to pojmenovat. Lustr. Aha, mám to tak fakt je. No tohle je perfektní, ten potřebuju. Skvělý. To musí tak hezky nad to. A ještě tady jako třeba nad postel. Jako vůbec jsem to netrefilo, to je jedno, prostě tady jako to, taky mám tady jako světlo dvě. A podíváme se trochu jako teda na venek. Ale jako jo, když přijdeme dovnitř, tak to nevypadá jako takhle, to je hezký už se mi to jako líbí. Tak ještě venek, ten se dělá jak? To můžu vyčistit takhle. Já nemůžu. A když dám jakoby to. Stěny. Tapety. To je vnitřek. To je hezky. Že to není na zeď. To je dlažba. Dlaždice na stěnu. To nemůžu asi takhle, ne. No. Já jsem se chtěl vzít dál a zjistil jsem, že to vlastně ještě mít nemůžu. Takže až budu jakoby mít lepší věci, tak pak to budu muset prvé udělat, takže zatím máme jakoby jenom část vnitřku. A uděláme teda ještě nějaký úkol, co je tohle? No dobrý, ne. Jo takhle, tak to je fakt hnusný barák, to nemůžu dělat. No nic, no tak to teda udělám, ale fakt jako poslední pro tohle video, protože je to unavující, bolí mě záda všechno.
Já se s vámi loučím. Takhle vypadá náš z části předělaný dům. Máme vnitřek, pak ještě koupelnu a venek a uvidíme se u třetího dílu.